V dnešním makléřském videu se zaměříme především na pražskou burzu, kde se toho v poslední době děje více, než bývá relativně zvykem. Se mnou je tady dnes makléř Patria Finance Jakub Lukáš. A Jakube, jakou událostí začneme? Musíme říct nejprve, že opravdu tento týden byl poměrně bohatý na události na pražské burze. Začneme Komerční bankou. Titul poměrně sledovaný, akcie vlastně poklesly z nějakých úrovní z 930 až 940 korun, kde se ještě nedávno pohybovaly, až pod 900 korun. Dostali jsme se v největším výkyvu až na 885 korun, takže relativně se dostali akce pod tlak. A důvodem je možné vyřazení z indexu Stoxx 600, to znamená index zahrnující 600 největších evropských společností. Důvodem možných obav, že by mohly být vyřazeny, banka mohla být vyřazena, je to, že vlastně Polsko je zahrnuto nebo bude nově zahrnuto mezi rozvinuté země a váha polských titulů by měla v tom indexu vzrůst. Čili obavy, zatím nepodložené oficiální informace bychom měli vlastně obdržet v pondělí, ale nyní to vypadá, že je to asi jasné, že ten titul z indexu bude vyřazen. A fundamentálně se ale na tom, na společnosti nebo na hospodaření nic nezměnilo, fundament je stále stejný. To znamená, že akcie se nyní pohybují na zajímavých úrovních pro vstup do pozice. Úroveň kolem 900 korun mně přijde jako atraktivní. I s ohledem na dividendu, dividenda v příštím roce by měla být vyplacena v úrovni 46 až 47 korun, čili 5% dividendový výnos, ale věřím tomu, že cíl by mohl být i klidně výše na úrovni třeba 980 korun. Stejný osud může potkat i druhý titul, který je zahrnutý v indexu 600, a to ČES. Tam ta reakce nebyla nijak negativní v poslední době a bylo to spojeno s růstem ceny elektřiny a emisních povolenek. Takže to dojde skutečně k tomu vyřazení, uvidíme tedy v pondělí v rámci oficiální zprávy. Co se týče dalších titulů, tak zprávy přišly zrovněž z Monety. Moneta vlastně vylepšila výhled hospodaření na letošní rok. Ten čistý zisk by měl se pohybovat na úrovni asi 4 miliard korun. Z předchozí úvahy nebo odhady hovořily o 3,7 miliardách. A tato zpráva i vlastně pomohla k tomu, že by mohla být navýšena dividenda. Ty předchozí odhady byly, že by se mluvilo o 5 koruně, nyní by mohlo být na valné hromadě navrženo 5,5 koruny, 5 korun 50. Čili Moneta, myslím si, že v tu chvíli má prostor pro nějaký další růst. Samozřejmě ta reakce na tyto zprávy byla pozitivní. Dostali jsme se přes 80 korun, takovou psychologickou hranici, pohybujeme se lehce pod 82 korunami. To jsou tedy bankovní tituly, které ty jsi zmínil, a ČES, každopádně je to ještě Kofola, nápojová skupina, která se po ztrátových dnech veze na zelené vlně. Co se na Kofole dělo? Tak akcie Kofoly se dostaly zpětně, podíváme se pár měsíců dozadu, poměrně velký tlak. Akcie se pohybovaly na nějaké úrovni a teď jsou poznání o několik set korun níže. Důvodem vlastně toho poklesu je zpráva zpátky o tom, že druhý největší akcionář, skupina CD Group, vlastně vyprodává svůj podíl, a to prostřednictvím zrychleného úpisu akcí. Nakonec to bylo za cenu 255 korun. Společnost se zbavila celkového svého podílu na společnosti, což bylo 12,4%. Z mého pohledu ty akcie jsou poměrně zajímavých úrovních v tuto chvíli. Nehrozí to zde to, že by vlastně ten akcionář měl se nějakým způsobem doprodávat tu pozici, jako hrozilo při té první tranči. A myslím si, že mají prostor k nějakému jako růstu. To, že by ten náhled investorů na ten titul by mohly být pozitivní i ve smyslu likvidity, protože ta likvidita v tuhle chvíli nebyla příliš vysoká, ale s tím, že se zvýší free float, tak by ta likvidita mohla být o poznání lepší. A věřím tomu, že akcie by mohly odepsat nějaké ztráty, které nazbírají v posledních měsících. Když se podíváme na dividendu, tak v minulém roce byla dividenda vyplacena na úrovni asi 5% výnos. Vypadá to, že by mohla být podobná dividenda vyplacena i v příštím roce. Díky za komentář k českým titulům a v závěru ještě pohled do zahraničí na americké akciové trhy a konkrétně na čipovou společnost Micron Technology, která přišla s výsledky. Jaké byly a jaká je reakce akcí?
Když se podíváme nejdřív, jak se vyvíjely akcie Micronu v poslední době, tak to moc veselý obrázek není. Akcie vlastně odepsaly ze svých maxim v květnu více než 30%. Z nějakých úrovní kolem 65 dolarů jsme se dostali až na úrovni 40 a něco. Ty důvody, proč akcie v posledních dnech takhle klesaly, jsou snížená doporučení, ty analytické doporučení, ta celá řada analytiků, kteří snižovali doporučení v obavách, to, že tady vrcholí cyklus. Výsledky, samozřejmě byly zde obavy, jak ty výsledky dopadnou, za ten minulý kvartál nebyly vůbec špatné. Překonali konsenzus, všechno dopadlo dobře, ale právě problém je trošku ten výhled na další čtvrtletí. Tady bylo sníženo ten výhled na úrovni zisku, tržeb i marže, takže ta prvotní reakce vlastně v typu obchodní fázi v aftermarketu jsme byli minus 7, dneska ráno v premarketu minus 6, ale dokázali ty akce poměrně dost skorigovat a my se pohybujeme zhruba 3% pod včerejším závěrem. Z mého pohledu je zde asi prostor pro to, aby akcie skorigovaly nějaké ztráty z předchozích dní, ale bral bych to jako opravdu rizikovou investici, ne nějak dlouhou dobu, tím myslím řádu měsíců, kdy opravdu ten cyklus může být na svém vrcholu. To tedy uvidíme v příštích měsících a pokud jde o rebalanci indexu Eurostox 600, tak již v pondělí budeme mít nové zprávy. Prozatím vše, díky za pozornost a pěkný víkend. Hezký víkend.